Vysoké Chvojno na Holicku se připravuje na největší kulturní akci tohoto roku. Malá vesnička bude o víkendu hostit festival folkové chvojení. Ve zdejším amfiteátru a jeho okolí proto všichni pilně pracují, aby své vsi udělali dobré jméno. Schrabat listí a popadané větve, zamést hlediště nebo posekat a odvozit trávu z louky, ze které bude o víkendu parkoviště. To je jen zlomek z příprav na kulturní událost roku ve Vysokém Chvojně. Podílí se na nich i rodák Milan Hašek, který před 30 lety pomáhal amfiteátr stavět. To jsme několik roků budovali, no a pak to haslo, protože se rozpadl ten divadelní kroužek. Jo. Folkovým festivalem ožije Vysoké Chvojno už v pátek odpoledne. Na dva dny se počet zdejších obyvatel zvýší minimálně na trojnásobek. Když každý dá dolar, nám řekl tenhle koumák, znám starý kouzlo a déš přivolá. Bývaly tady dřív vyhlášený divadla ochotníků, ale už to bylo prostě v době éry komunismu, že jo, pak to trochu upadlo, že jo, i ten kulturní život na vesnici upadnul, no. Je to fajn, že tady něco děje, no. Přijde ta Martinová Věra, voloni nemohla, že jo, měla tu nemoc nějakou a tak to bude dobrý, no. Festival přivede do obce nejen regionální skupiny, ale také zvučná jména. Atmosféru navíc každoročně umocňuje okolní příroda. Arboretum, ve kterém se festival koná, tady vzniklo před více než 100 lety. Můžeme nabídnout Pavla Bobka, skupinu Nezmaři, Pavla Žalmana Lohonku, Ivo Jahelku. Obavy o hluk nebo nepořádek místní nemají. Folkové skupiny a jejich posluchači mají totiž rádi klid a přírodu. Tomáš Hejtmánek, RTA Vysoké Chvojno.